Dobrý den. Dnes bychom vám chtěli ukázat porovnání kvality a užitných vlastností dveří Mjol oproti dveřím, které jsou běžně k dostání na českém trhu. V prvním testu vyzkoušíme, jak obtížné je odstranit kresbu lihovou fixou z obou testovaných vzorků. Jak víme, veškerý nábytek a také dveře jsou oblíbeným malířským plátnem našich ratolestí. Jak můžete vidět, povrchová úprava dveří Mjol zajišťuje jednoduché vyčištění případných nečistot. Kvalitní PVC folie neobsahuje žádné pory, ve kterých by zbytky kresby mohly zůstávat. Celková povrchová úprava, včetně prolisů a obloukových hran, je jednolitá a tím zamezuje případným problémům s ulpíváním prachu a ostatních nečistot. V druhém testu jsme dveře testovali proti odolnosti nárazu kladivem. Jak sami vidíte, naše Mjol dveře obstály znovu na výbornou. Dveře jsou vyrobeny z 6 mm silných MDF panelů, uvnitř jsou opatřeny rámem z masivního dřeva a doplněny příčnými výstuhami. Celková pevnost a odolnost dveří Mjol je nejen v této cenové kategorii jedinečná. V třetím testu jsme oba vzorky podrobili extrémnímu testu pevnosti při přejezdu automobilem. Možná si říkáte, proč by po interiérových dveřích mělo přejíždět auto. Ale pokud si uvědomíte, jaká nebezpečí číhají například při přepravě a jak někteří dopravci s nákladem zacházejí, musíme i my v našem testu přistoupit k takovému extrému. Jak jste mohli vidět, naše dveře obstály opět na výbornou. Kvalitní Mjol dveře obstojí nejen oproti úderu kladiva, ale bez problému přežijí i přejetí osobním automobilem. Podrobnosti k dveřím Mjol najdete na internetové adrese www.mikro-dveře.cz.